Bylo nebylo, uprostřed jedné pošmourné zimy odešel jeden šedivý psí pán. A my mu každý večer čteme pohádku, aby se vrátil domů a aby se mu dobře spalo. Pohádka 45. Palečkovo vandrování. Jeden krejčí měl syna. Narodil se malilinkatý, ne větší než palec. Proto mu také říkali Paleček. Ale měl v těle kuráž a řekl tatínkovi: Otče, měl bych a musím se podívat do světa. Správně, synu, řekl krejčí, vzal dlouhou látací jehlu, udělal na ní z pečetního vosku uzel a řekl: Tady máš na cestu kort. Malý krejčík chtěl ještě jednou poobědvat s rodiči a vběhl do kuchyně podívat se, co paní máma na poslední den uvařila. Všechno bylo hotové, mísa stála na kamnech. Co pak máme dnes dobrého, paní maminko? Podívej se, odpověděla matka. Paleček skočil k míse a nakoukl do ní. Ale protože příliš natáhl krk, pára vystupující z pokrmu ho nadzvedla a vyrazila komínem ven. Chvíli jezdil na páře v povětří, ale posléze spadl zase na zem. Teď byl tedy venku v širém světě. Chodil sem a tam, krátký čas též pracoval u jednoho mistra, ale jídlo mu tam nešlo pod nos. Paní mistrová, nebudete-li nám dávat jíst lépe, řekl jednoho dne, odejdu od vás a napíšu křídou na vaše dveře: zemáků příliš, masa málo, žijte blaze, skoupá paní mámo. O co bys prosím tě chtěl, ty chrouste? Dopálila se mistrová, popadla hadr a chtěla Palečka praštit. Ale Paleček hbitě vlezl pod náprstek, vykukoval spod něj a vyplazoval na mistrovou jazyk. Mistrová zvedla náprstek a chtěla ho chytit, ale Paleček skočil mezi hadry a když mistrová začala hadry vytřepávat, vklouzl do štěrbiny u stolu. Héč, paní mistrová, volal a vystrkoval hlavu a jakmile se po něm ohnala, zmizel v zásuvce. Nakonec ho přece dopadla a vyhnala z domu. Paleček se dostal do velikého lesa. Tam potkal houf lupičů, kteří se chystali vyloupit královu pokladnici. Jakmile uviděli Palečka, pomysleli si: Takový kde nic tu nic proleze klíčovou dírkou a může nám posloužit místo šperháku. Hej, obře Goliáši, zavolal na něho jeden z nich. Nechceš jít s námi ke královské pokladnici? Mohl by ses vplížit dovnitř a házet nám odtamtud peníze ven. Paleček chvíli uvažoval, nakonec řekl: Půjdu, a přidal se k nim. Prohlížel si dveře pokladnice zevrubně, nahoře i dole, není-li v nich nějaká škvíra. A po chvíli skutečně objevil dosti širokou štěrbinu, kterou by se mohl provléknout. A hned se do ní také soukal, ale jeden z obou strážných u dveří si ho povšiml a řekl druhému: Co to tady leze za ošklivýho pavouka? Zašlápnu ho! Nech ubohé zvířátko na pokoji, řekl druhý, vždyť ti nic neudělalo. Paleček prolezl škvírou šťastně do pokladnice, otevřel okno, pod nímž stáli lupiči a začal jim házet tolar za tolarem. Když byl v nejlepším, slyšel, že jde král. Přicházel se podívat do své pokladny. Paleček rychle zalezl.
Král poznal, že v pokladně chybí mnoho tvrdých tolarů, ale nemohl pochopit, jak je kdo mohl ukrást. Všechny zámky a závory byly neporušené a všechno zdánlivě dobře zabezpečeno. Odešel, ale napomenul oba strážné. Dávejte dobrý pozor, někdo mi jde po penězích. Paleček znovu zahájil svou práci a strážní slyšeli, jak uvnitř v pokladnici peníze chrastí, šustí, cinkají, cink klink, cink klink. Vběhli rychle dovnitř a chtěli zloděje pochytat, ale Paleček je slyšel, byl rychlejší než oni, skočil do kouta a přikryl se tolarem, takže z něho nebylo vidět nic a přitom si ještě stráže dobíral a volal. Hej, tady jsem! Strážní běželi za hlasem, ale když tam doběhli, Paleček už byl v jiném koutě a volal zas odtamtud. Tam nejsem! Tady jsem! Strážní přiskočili, ale Paleček byl dávno v třetím koutě. Heč, tam už nejsem, tady jsem! A tak si z nich dělal blázny a honil je po síni tak dlouho, až se unavili a odešli. Postupně Paleček vyházel z okna všechny tolary. Poslední mincí mrštil vší silou, sám se na ní ještě stačil blesku rychle vyšvihnout, vyletěl oknem na zem. Lupiči ho chválili do nebes. Jsi velký hrdina, řekli mu, chceš být naším hejtmanem? Ale Paleček to s díky odmítl a řekl, že by si rád ještě obhlédl svět. Lupiči rozdělili kořist, ale Paleček chtěl jenom krejcar, protože víc by byl neunesl. Připjal si kort, dal lupičům vale a šel. Pracoval u několika mistrů, ale u žádného mu práce nevoněla. Nakonec přijal službu jako podomek v hospodě. Děvečkám však byl trnem v oku, protože Paleček, aniž oni věděli, pozoroval všechno, co potají dělali a hlásil pánům, co si uzmuli z kuchyně a ze sklepa. Počkej, my ti to zavaříme, řekli a domluvili se, že mu provedou nějakou taškařinu. A když zakrátko jedna z nich v zahradě kosila trávu a viděla ho v ní poskakovat a popolézat sem a tam, rychle ho sežnula i s trávou. Trávu zavázala do veliké plachty a tajně ji předhodila kravám. Mezi kravami byla jedna obrovská, černá. Ta ho spolkla, ale neublížila mu. Jenže Palečkovi se u ní v břiše nelíbilo. Byla tam hrozná tma, žádné světlo odnikud nezasvitlo. Když ji děvečka dojela, Paleček se dal do křiku. Kapi, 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 mě to tady trápí, všechno mě tu mrzí, nadojíš už brzy? Jenže jak mléko crčelo do hrodku, nebylo Palečkovi vůbec rozumět. Do stáje vešel pan táta. Tu krávu zítra porazíme, řekl. Paleček dostal ukrutný strach. Začal volat vysokým jasným hláskem. Napřed mě ale pusťte ven! Napřed mě ale vypusťte ven! Hospodář to dobře slyšel, ale nevěděl, odkud to kdo volá. Kde jsi? V Černé, odpověděl Paleček, ale pan táta nepochopil, co to má znamenat a odešel. Ráno krávu porazili. Při kuchání a sekání Palečka nezasáhla žádná rána, ale zamíchali ho do masa na klobásy. A když řezník přistoupil ke stolu a započal své dílo, Paleček se rozeřval na celé kolo. Nesekejte moc hluboko, prosím vás, sekejte opatrně, jsem tady já. Při lomozu, který vydávali sekáčky,
To však nikdo neslyšel. Chudák Paleček byl v ouských, ale kdo je v ouských, umí sebou švihnout. Paleček skákal tak hbitě mezi sekáčky, že o něho žádný nezavadil a vyvázl se zdravou kůží. Jenže utéci nemohl. Dostat se ven také nešlo. Nebylo jiného východiska, musel se nechat z kousky špeku nacpat do klobás. Tam mu příbytek byl trochu těsný a ke všemu ještě ho pověsili na vyuzení do komína a tam se mu čas vlekl k nevydržení. V zimě ho konečně z komína vyndali, protože ho paní máma chtěla předložit hostu. Když položila klobásu na prkínko a krájela ji na plátky, Paleček dával bedlivý pozor, aby nenatáhl hlavu až pod nůž a hospodská mu ji neuřízla. Jednu chvíli konečně zmerčil výhodnou příležitost vyváznout, prodral se masem a vyskočil ven. V domě, kde se mu tak neblaze vedlo, nechtěl už zůstat ani vteřinu a bez meškání vyrazil zase na vandr. Jeho svoboda však dlouho netrvala. V poli se namanul do cesty lišce, liška byla zamyšlená, bezděky po něm chňapla a spolkla ho. Pane lišáku, začal křičet Paleček, už obeznalý s podobnými příbytky. Já, Paleček, trčím u vás v krku. Prosím vás, pusťte mě ven. Pustím, proč ne, odpověděl lišák Ferina. Co bych si taky na tobě vzal? Slíbíš-li mi, že dostanu všechna kuřata ze statku tvého otce, dám ti svobodu. Ale jistě, odpověděl Paleček, dostaneš všechna kuřata, to ti svatosvatě slibuji. Liška ho vyplivla a sama ho na zádech odnesla domů. Jakmile otec uviděl milovaného synáčka, dal lišákovi rád všechna kuřata, co jich měl. Však ti za ně, táto, nesu hezký peníz, pochlubil se Paleček a odevzdal otci krejcar, který na vandru vyzískal. Proč ale dostal lišák k sežrání všechna ubohá pípající kuřátka? Inu, proto, blázne nedovtipo, že tvému tatínkovi bude jeho dítě také jistě milejší než kuřata na dvoře.